Jo, co když se posvítám u nového videa z hry Fortnite a v dnešním videu se zase podíváme na nějaký ty super glitchy a podíváme se na nějaký ty super triky, které vám pomůžou vyhrát hru. Každopádně pojďme se už podívat a na tenhle ten glitch budeme potřebovat robota, riverboard a budeme potřebovat ještě granáty a nebo spíše chuck splashe jsou dost bezpečnější, takže vám nic nepoškodějí, no a pojďme na to, dáme pane, to úplně jednoduché. Budete chtít hodit chuck splash a dáte enter. Jakmile to uděláte, musíte se samozřejmě trefit úplně přesně. Tak, teďka vystoupíme, vezmeme nějakou zbraň, dámy a pánové, takže já si tady hodím třeba tady kulomet, ukažte. Vidíte, je neviditelný a můžeme s ním běhat, dámy a pánové. Jo, můžeme běhat, zamířit, je neviditelný. Teďka si vezmeme nějakou snipu. Můžeme si vidět, že můžeme zamířit, když běháme. Tak, máme zase kulomet a dámy a pánové, my s ním můžeme prostě jednoduše běhat. No a teď, když nastoupíme na hoverboard a přehodíme na snipu, což uděláme vlastně takto, no tak si můžete všimnout, no a měli bychom být neviditelní teď, dámy a pánové, takže teď jste neviditelný a nikdo jiný vás nevidí. Kromě vy sami sebe vidíte, ale nikdo jiný vás nevidí. Každopádně ten glitch poznáte tak, že to funguje, že nemůžete střílet. Máte, vidíte, že máme jeden náboj, nemůžeme střílet, ale jakmile teď přehodíme, dáme zase Ečko a přehodíme na snipu a zamíříme, tak si můžete všimnout, že momentálně jsme neviditelní. Vy nevidíte, jste neviditelný, ale ostatní hráči vás neviditelní vidějí. Protože můžete si všimnout, že normálně máme zbraň v ruce, ale nejde nám vidět. Vidíte, je neviditelná, tím pádem to zneviditelní i nás. Tak, další věc je, že se můžete schovat do lávy a to je vlastně, když půjdete tady k tomuhle rohu, tak vyspadnete pod lávu, no a teď vám stačí opatrně jít k lávě. Tady trošičku zpomalte, protože tady vás to někdy může nadhodit, že jste se dotkli lávy, no a tady můžete být schovaný, hráči vás neuvidí a můžete po nich jednoduše, dámy a pánové, střílet anebo házet granáty, je to jednoduše na vás. Každopádně upozorňuji, tohle to už je využívání chyby hry, každopádně hrozí za to, že vás lidi nahlásí. Pokud vás nahlásí dostatek lidí a zabijete s tím opravdu hodně lidí, tak je šance, že dostanete ban, ale pokud s tím zabijete jedno, tak je tady minimální ohrožení toho, že dostanete ban. A možná i dneska bych tohle z toho využil. Je to prostě v pohodě a myslím si, že to není zas takový nebezpečný. Takže takhle se můžete jednoduše schovat do lávy. Máme tady další glitch a tenhle ten glitch funguje jenom pro lidi, kteří hrajou na telefonních zařízeních, takže dámy a pánové, pokud hrajete na telefonu, tak tenhle ten glitch je jako stvořený pro vás a můžete se jednoduše schovat ve sněhu. Jak můžeme si všimnout, tady na počítači máme tenhle ten jakoby sníh, máme skosený, že po něm můžeme jakoby prakticky vylíst, nemusíme skočit, ale je prostě skosený do nějakého úhlu. No a pokud hrajete na telefonu, tak je to prostě do 90 stupňů a vy pokud si kleknete na tomhle tom místě přesně kde jsme, koukněte se, já vám tady ukážu úplně přesně kde jsme, dámy a pánové, vidíte tohle to místo, tady se pojďte po okolí, je tady vlastně tady tohle ta čestka před náma, no a vy jakmile tam půjdete takto, tak se zabugujete do toho sněhu dovnitř a jste tam neviditelní, můžete o tam tu střílet všechno, jak jsem říkal, každopádně je to zase bug, pokud vás nahlásí dostatek lidí, tak vám za to může hrozit ban. Ale u jednoho či dvou to asi nejspíš nestačí, ale furt je tam nějaké to riziko. Takže pokud budete na tomhle místě a budete se chtít potřebovat schovat, tak si tady, pokud teda hrajete jenom na telefonech, můžete zalíst do toho sněhu, jelikož na telefonech je tady tato textura dělaná trošičku jinak. Dalším glitchem je, že pokud se vám nelíbí vlastně oblečení, které dostanete v Tilted Townu, tak ho můžete jednoduše změnit. A nebo naopak, pokud se vám líbí, tak se ho můžete nechat až do konce hry a ostatní hráči ho uvidí. Každopádně, dámy a pánové, tohle jsem ukázal ve včerejším videu, ale pro ty z vás, kteří to neviděli, tak to udělám ještě jednou. Pokud vezmete robota a půjdete do Tilted Townu a vystoupíte, tak si můžete všimnout, že máme náš normální skin. Sice nemůžete ničit, ale máme zase náš skin. Každopádně, pokud my teďkon nastoupíme do pokud my teďkon vylezeme z Tilted Town, půjdeme do Tilted Town a nastoupíme do robota, dámy a pánové, tak si můžete všimnout, že máme ten skin, který nám zůstane po celou dobu hry, dámy a pánové. A takhle můžete flexit před ostatníma, že máte lepší skin než oni a prakticky ho vlastníte na tu jednu hru. Ostatní tenhle skin vidějí, takže když vyhrajete, uvidějí to všichni.
Máme tady vizuální glitch, za který rozhodně ba nemůžete dostat, protože to uvidíte jenom vy. Každopádně, dámy a pánové, pokud se vám líbí tenhle ten efekt, nebo dejme tomu filtr, který Fortnite má, když vstoupíte do retail row, tak si ho opravdu můžete ponechat po celou dobu. Je to opravdu jednoduché. Stačí, abyste někde našli Riftboard. Já si ho tady takhle spovnu, dám si ho tady, abych ho nemusel zbytečně hledat. Každopádně, vy pokud najdete Riftboard, a my potřebujeme trošičku materiálu k tomu, takže vy pokud najdete Riftboard, tak si tenhle ten efekt můžete úplně jednoduše udělat. A jde vlastně o to, že vy pojedete na hranu a vyskočíte. Vidíte, dámy a pánové, a teďkon máme tenhle ten efekt pro celou mapu. Je jedno, kde jsme, prostě tenhle ten efekt nám zůstává. To samé můžete udělat dokonce u Tilted Town, akorát tam je velkou nevýhodou, že dobře, hodně věcí vám zůstane, třeba kdybyste chtěli to oblečení, tak jsem vám ukázal jednodušší způsob, jak to získat, ale pokud tohle to uděláte sami u Tilted Townu, tak dámy a pánové, bohužel nebudete moc stavět ani ničit. Pojďme si to ukázat, abyste mi věřili. Postavíme si tady nějakou platformu, na to si dáme hoverboard, vezmeme si ho. Můžete si všimnout, že máme efekt z retail rollu, teda z retail row. A teď, když tohle to samý udělám i u Tilted, tak pojďme se podívat. Dámy a pánové, můžete si všimnout, že sice máme to oblečení, ale nemůžeme stavět a nemůžeme nic ničit. Všechno je nezničitelné, což je docela zvláštní. Tohle to bych rozhodně nedělal, protože momentálně nemáte vůbec šanci vyhrát, dámy a pánové. Nemůžete stavět, nemůžete ničit, nemůžete nic prostě. Pokud byste to chtěli samozřejmě zrušit, tak jednoduše stačí zase vlíz do toho, do Tilted a funguje všechno tak, jak má. Každopádně vidíte, zase nemůžeme ničit. Teďkon si ukážeme spíš takovou, dejme tomu takovej glitch pro lidi v kreativu. Pokud hrajete nějaký mapy proti svým kamarádům a můžete tam vzít robota i Infinity Blade, dámy a pánové, nebo tam budete mít možnosti kreativu, tak si nastupte si do robota, vezměte si do ruky Infinity Blade, vyskočte. No a teďkon si můžete všimnout, že máme v ruce Infinity Blade a můžeme dokonce i stavit. Dámy a pánové, akorát teďkon se nám to nějak zabugovalo, tak chvilinku vyčkejte. Ano, omlouvám se, musíte sedět na místě řidiče. Pokud si sednete na místo řidiče, tak můžete stavět a zároveň mít Infinity Blade u sebe v inventáři. Je to opravdu zajímavá věc a dost netradiční, protože jsme si vždycky, když jsme dostali Infinity Blade, tak jsme vždycky o všechno přišli. Každopádně teďkon můžete mít Infinity Blade, tak si můžete všimnout a můžete mít dokonce i další zbraň. Můžete si takhle něco postavit, střílet a potom, když někdo přijde, tak ho můžete jednoduše sejmout. Ale je to jenom pro lidi, kteří vlastně hrajou nějakou minihru v kreativu, ale tak je to docela výhodou. V tomhle tom glitchi můžete jednoduše ovládat robůtky v hotspot arenách, vyznačených arenách, co jsou ty žlutě napsané názvy určitých lokalit a tady máte tyto hotspoty a to jsou drony, kteří mají, dejme tomu, nějaký loot. Každopádně vy ho můžete ovládat, pokud máte Chuck Splash, tak si můžete všimnout, že když ho na něj vždycky hodím, tak vždycky jdeme o něco níž. Hodím ho znovu a jsme zase o něco níž. Pokud byste měli hodně Chuck Splashů a házeli furt a furt, tak tohle robůtka dokonce můžete dostat až pod zem. Teďkon se nejspíše tyhle ty dva srazí, protože jsme ho dali opravdu moc nízko. Ano, vidíte, narazili do sebe a každý jde zase jinam. Takže takhle můžete ovládat robůtky. Teďkon si ukážeme, jak můžete na svém robotovi udělat Rocket Ride. Je to úplně jednoduchý, dámy a pánové, každopádně potřebujete dveře zeditovat tímto způsobem právě a otevřít jednoduše tyto dveře, vzít svého robota, naskočit vlastně na ty dveře, musíte jít opatrně, aby to nezničil, takže takhle vylezete, skočíte jednou, tak, takhle nějak dáme tu nohu, vyskočíme, vezmeme si raketomet a můžeme ho odpalit. Každopádně tady teďko momentálně nevidím raketomet, tady máme raketomet, vezmeme raketomet a můžete robota odpálit. No a takhle máme Rocket Ride s robotem. Každopádně můžete do něho stihnout i nastoupit, může v tom být váš kamarád. Robot nám každopádně se vrátí, protože spadne na zem potom, co raketa exploduje, ale robot nám tamhle odlítá. No a to bude pro dnešní video vše, pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně můžete zanechat like, pro více videí zanechte odběr, popřípadě můžete sdílet mi své kamarády, aby se taky dozvěděli nějaký nový glitche, tipy a triky ve Fortniteu.
Pokud mě chcete podpořit, můžete zadat support creator code Minimood ve vašem item shopu. Strašně všem moc děkuju, co používáte support creator Minimood. No a my se uvidíme zase u dalšího videa a zatím zdarec!